podle mě je spousta dalších lidí venku, kteří by se rádi do Survivor přihlásili, ale prostě řeknou si, já na to nemám. Tak já jim chci ukázat, že máte na to a máte na to dostat se až do finále. Teď! Všechny kousky. Karolina maká pro svůj kmen. Vyráží Karolina. Nedokázal vůbec poradit se skládačkou a hrdinové mají první bod. Povstaň, sily hrdina.